Tak. Teď je to správně. Takhle půjdeme ještě jednou tady jen kolmáček a bude stačit, jo? Dělej to krásně tak, jak chci. Tak, pěkně si ho zvohni dovnitř. Hlavu otočím dovnitř svýma. Čekej u stěny, ať jdeš pěkně kolmo na to. Počkej si, nerozjížděj se. Super. Zase pod kontrolu pěkně. Tak, moc fajn, to je ono. Tak, jenom si pěkně hrej. Tak, moc prima. Pěkný přechod do půlku. Tak, to je ono. Jemňunko, pěkně si s ním pohrej, potlač si ho do té ruky ještě. Tak. Pochvala. Tak, promluv si na něj. Jedno komenko vyklučujeme a super, stačí.